Takže Squeak, takže já vás dám tady Marmory, já vás dám toho menšího unboxingu, takového menšího random vlogu a z našeho kanálu Bad Boys, který už můžete nalít na našem YouTube a máte menší unboxing, takže z začátku to mám takové to menší sluchátka od GX, ano, určitě naleznete stránku, kde naleznout v popisku videa a teď to krátka, když naše let's play se otevírají a máme tu, ano dámy a pánové, PlayStation 4 Far Cry Limited Edition a k tomu Assassin's Creed Unity. Super let's play budu a teď musíme tu svině otevřít. To nejde, šupka nerozbalitelná. Oh damn, takže jsem to konečně otevřel a první co tu nalezneme, Far Cry 4 Limited Edition, nice. Nádhera. Nice. Položíme sem. A teď jsme tu. Ano, dámy a pánové. Unikátní ovladač. Nice ovladač. Nějaký plánky. A teď ta samostatná kráska. Ano, takže tady to je. Kráska všech krásk, ještě sice zabalená. A nebojte, hned dneska nebo zítra natočím první let's play z nějaké hry. Možná ještě uvidíme. Tak. Takže já teď tu krásku pro vybalit, zapojit do tamhle ty krásné telky. Uvidíme se v dalšího videa. Loučí se s vámi jménem Marie z kanálu Bad Boys a u dalšího videa zase. Nebo počkat, ještě to neukončíme, ještě jsem chtěl říct, lajkujte, sdílejte, komentujte a u dalšího videa zase Squeak!